A milí milí diváci, tak jsem tady zpět a vítejte u dalšího živého vstupu. Sledujete pořad Bravo Sexy. A já tady mám velmi sexy hosta. Tím hostem je, jak se jmenuješ? Já jsem Terany. Ahoj Tero. Ahoj. A já musím říct, že Tera se nám přihlásila sama. Což jsem velmi šťastná, protože já tady na vás, na všechny diváky apeluju. Kdokoliv diváci, divačky si myslíte, že jste zajímaví a vy určitě všichni jste. Neváhejte se nám přihlásit, skontaktovat nás a můžete tady místo Tery příště sedět i vy. Takže teda, Tero, proč ses přihlásila? Proč? Jsem do pořadu. Bravo Sexy. Viděla jsem to jako možnost se zviditelnit. Takže se chceš zviditelnit. No a to správně děláš, protože tady u nás se zviditelníš. Nacházíme se v krásných prostorech společnosti Bravo Models Media SRO. Líbí se ti tu? Jsou tady krásné prostory, nekecám. Určitě. A tímto apeluju na všechny dívky, děvčata, který chcete točit porno, anebo chcete dělat jenom softíky, anebo jenom oblečený modeling, neváhejte nás kontaktovat. Kontakty najdete na stránkách www.bravo-models.com. No a když nám přijdete na nezávazný pohovor, tak prostě vám poradíme od A až do Z, i pokud jste vlastně ještě modeling nikdy nedělali. Takže kromě modelingu jsme teda modelingová agentura, děláme video a fotoprodukci, včetně veškeré postprodukce. A jako jední z mála umíme virtuální reality videa dělat. A jsme na trhu už 25 let, takže prostě jistota, stabilní zázemí. A ty jsi u nás registrovaná v Bravo Models Media? Nejsem. A zaregistruješ se dneska? Zaregistruji. No tak to máme velkou radost. Teda další otevřený dveře. Přesně tak, teda se nebojí, nebojte se ani vy. Teda Lini, kdo to vymyslel? Kdo to vymyslel? Vymyslel to jeden producent. Já jsem... Ono tak jako budu zasahovat i do toho mýho začátku. No počkej, my jsme teda neřekli, děláš jenom modeling, nebo co ty děláš? Já točím porno. Takže je porno herečka. Výborně. Tak to jde. No, takže bych takhle jako zašla hned do toho začátku, protože já jsem nechtěla být porno herečkou. Jak to? Taková nádherná práce, tvořivá, kreativní, čistá, tak. A ty jsi nechtěla být pornoherečkou. A jak to, že jsi teda stala pornoherečkou? Ano, je to takový složitý, já jsem vždycky chtěla být modelkou. Ale fakt vždycky máma mě k tomu vedla. Pak jsem teda řekla, že výškou na to prostě nemám. Ale ty se mi zdáš vysoká, ale... No, většinou modelky jsou 60 cm. To jsem si myslela, že jsi vyšší, ale no, dobrý, povídej. No a tak jsem teda chtěla aspoň ten fotomodeling, no a ozvali se mi, ale bylo to takový to krytí právě to porno. Tak jsem si řekla, teda, tak když jsem tady, tak to zkusím. Až takhle, jo? No. Takže takhle jsem začala a producent, když na mě vybalil, ať si vymyslím umělecký jméno, tak já fakt netuším. Tak mi vymyslel producent Tera Link. No, je to těžký, no, když na tebe někdo jako vybavne, ha, jaký máš umělecký jméno a ty, no, ty vůbec jako nevíš, no to je mi jasný, ale jak dlouho točíš už? Teď vlastně v prosinci to bude rok. Rok, tak to si ještě svěží, mladá. Kolik ti je let? 19. Ty jsi ještě teen? A já nevím, já teda jsem dřív točila porno, já jsem Sarah Star, porno hvězda důchodu, ahoj všichni. A jako teenky to je asi pořád žádaný. Dřív to bylo žádaný?
Je to stále žádaný, no, už mě dokonce i štve, jak poloprodukcí prostě tinka. Já si skrz to porno prostě koupuju sexy obličky, sexy prádlo, všechno. A pak najednou mi řeknou, tohle může jako všechno zbalit a vzít si někam, prostě my chceme tinku, jako. Jo, takže to jsou takový ty podkolenky průšaty, tenisky, činový sukínky. Ano. Já si to ještě teda pamatuju, to jo, vidím, jak teda, že paměť ještě slouží, i když už mám jako svý leta samozřejmě, tak to mě těší, že si to pamatuju. Ale ne, já jsem měla třeba i jako hodně mladá, už takový jako stařecký obličej, takže ty týmky u mě jako to neprošlo. Mm. Ale to není jenom o tom obličeji a je to hlavně, asi se všichni všimli, že nemám nějak extra velký prsa, no, takže to tomu ještě napomáhá. Jako, takže ty seš ráda za svoje menší poprsí teď v tuhle chvíli, když seš mladá a můžeš točit ty týmky. Jako svým způsobem jo. Jo. Ale nestěžovala bych se, kdyby mohli, jako, kdyby byly trošku větší. Ale já tady ráda rejpu, nebo se ptám pornoherců, pornohereček, a u tebe se to přímo nabízí, ty jsi týmka, takže určitě jsi točila s nějakým starým dětkem. Bohužel ano. Bohužel ano. Už bych do toho nešla. Ne, to bylo tak strašný. Je to zkušenost. Teda já ti do toho ještě skočím. Jestli se na nás kouká nějaký starý pán, není to nic proti vám, jako já stáří uctívám, brzo budu taky stará, ale jakože takhle v tom konceptu, jako prostě starý dědek mi nepřijde nic špatného, když to takhle řeknu. Takže jaký to bylo? Je to zkušenost. 100% je to zkušenost, když to řeknu vlastně, tak podnoharečka prostě vyzkouší všechno. Ať už se jí to líbí nebo ne. Až tak, prostě jo. Jde do toho. Protože si řekne, hele, patří to k tomu, je to porno jako každý jiný. Mm-hmm. Já jsem si to vyzkoušela, já jsem teda začala od toho nejhoršího. Jo, já jsem celkově začala nejhorším a jsem u toho teďka učila, by normální pornoherečky měly začít. A jak jako začala nejhorším, tak co byla teda ta nejhorší a asi první scénka teda? No, anální scénka z pěti chlapy. Cože? DP. Hned na poprvé, takhle. Dobře ty. No. A teď bych možná lhala, myslím, že třetí nebo pátá scénka nějak tak byl double anal. Double anal, to taky dáváš? To dáš? To jsem dala jednou. Jo. A od té doby jsem řekla, ano, už netočím. A zdravíčko slouží pořád i podávala. Tak to máš štěstí, to je moc dobře. Každopádně děvčata, my jsme modelingová agentura, společnost Bravo Models Media SRO a my vás tady do žádného double análu nebudeme nutit ani vám odsouvat, pokud vy sami nebudete chtít. Můžete u nás dělat solíčka, oblečené věci můžete dělat, můžete samozřejmě i přitvrdit, ale to je zcela na vás a na domluvě. Zkrátka, mrkněte na stránky www.bravo-models.com, tam najdete kontakty a přijďte k nám na Žižkov, malební, krásný, starý. A tady vám všechno vysvětlíme, i když jste úplné začátečnice. No takže to nejhorší a teďka se to jakoby zlepšuje, takže skončíš kde a kdy? Kdy skončím? Tak to je tu otázku, si kladu hodně často. Je to prostě, až se rozhodnu mít rodinu, tak si dám určitě nějakou pauzu a já se budu točit potom. To Bůh ví. A máš přítele? Stálýho? Mám. Hodně stálýho? Jsme spolu dva a půl roku. No, tak to jestli dobře počítám, tak vlastně vy jste spolu začali chodit ještě předtím, než ty se začala točit. A jak on se s tím smířil a slotožnil? On je takovej flegmatik, neřeší to. Bere to jako práci, protože ví, zná mě, jakou já mám povahu. Hmm. Já prostě, když jdu točit, tak prostě sepnu spínače a řeknu si, tohle je jenom práce. Jako jasný, to my víme, že jo, ale jakoby ty lidi, kteří jsou, on teda je mimo branži. Je mimo branži, teďka teda
má se mnou asi jenom 3 videa, takový amatérský. No to jsou ty amatérský, jakože ano. Pár, aby to bylo, jo, jasně. Ale jinak to jako z branže není. Není z branže a nemyslíš si, že třeba jakože není až zase tak flegmatický, že mu to třeba vadí, ale že kvůli těm penězům, protože jako si vyděláš samozřejmě velký peníze, že jako je, to je ta motivace, jako aby mu to nevadilo ty peníze. To si nemyslím. No, dobře, jako jasný. To si nemyslím ani jako vždycky, když se nám dotají kamarádi nebo něco, nebo ten, kdo to zjistí a zná ho, tak prostě řekne, jako prostě je to práce. A jestli už to bere skrz peníze, tak to já už nevím, říká mi teda, že ne, nemyslím si to sama. Ne. A stejně ty peníze, co vydělám, tak buď šetřím právě do budoucna, třeba až se rozhodnu být malý. Jasně, no. A nebo prostě to vkládám do domácnosti. Tak to je dobrý, jakože to nerozfofruješ, do pařížský nakupovat nechodíš. Rozhodně ne. Já koukám jenom jakoby sportovní značkový boty, to je v pohodě, no. Já jsem spíš taková ta sportovnější, já teda miluji fotbal, miluji hokej, fotbal si občas i zahraju, takže já spíš to vkládám do toho sportovnějšího, ale i tak nenakupuju prostě ve značkových obchodech, že spíš zajdu si na tržnici. Na tržnici, dokonce, ale to jsme tady měli jednu taky hodně slavnou pornoherečku. Ježišmarja, mě se pletou, abych to nespletla. Daisy Lee jsme tu měli a vy, kdo jste to neviděli, tak se určitě podívejte na záznam. Někde, úplně všude to najdete. A ta taky právě říkala, že Číňani a tržnice. Takže to je bomba, jo. Takže pornoherečky takhle úsporně žijou. Jak který, jo. Některý to jako rozfofrujou ty prachy. No, tak co třeba tak koukám, tak většina pornohereček furt party jedou a takový. Takže nevím, nebudu soudit, nechci v žádném případě soudit, je to, jsou to jejich peníze. Ale ty to máš v hlavě srovnaný a ty jako myslíš na zadní vrátka. Já se tě strašně moc chci ptát, ale dávám tady taky prostor našim divákům. Diváci, ptejte se, nebojte se, máte jedinečnou šanci ptát se Terry Link úplně na všechno. Zodpovívám vaše otázky v našem pořadu Bravo Sexy, který vysílá společnost Bravo Models Media SRO. A jsme modelingová agentura, děláme produkci, postprodukci, erotické věci, neerotické věci, reklamní a hudební videa na zakázku a jsme na trhu 25 let. A už než tady ještě budu tlachat, tak se tady píše Johnny Trust, už se těším na nějakou gangbang akci, až ji budou pleskat čůra pín po čele. Poprosím pak Link, je to nějaký tvůj fanoušek Johnny Trust? Asi určitě podle toho, co píše. No tak jako možná ho máš i v přátelích, ani o tom nevíš. Je to možný. Tak jako pak až to bude nějaký gangbang? To sama nevím. Záleží, co mi kdo nabídne. Každopádně nemám problém s tím, ale rozhodně ne. Aby to rozhodně nebylo anál. Jo, tak jinak by to problém nedělal. No tak Johnny, prosím tě, pak pošli link, ať to nezmešká, ale on tě určitě má tak rád, že si to stejně najde. A vy se dál ptejte mého milého hosta, Terry Link. Terry Link je pornoherečka, mladá týnka, její 19 let, bydlíš v Praze, předpokládám. Teď už jo, a můžu se zeptat, odkud jsi původně? Já jsem původně v Moravě z Olomouce. Morava, to je krásná, Olomouc, Haná, no, paráda. No a když to je tak nádherný v Olomouci, ty jsi šla teda do Prahy kvůli tomu pornu? Ne. Já mám můj tatínek, kde je už 10 let tady v Praze. A jela jsem na návštěvu a tak jako trošku jsme se poznali s tím partnerem, takže jsem vlastně skrz něj jsem se sem přestěhovala. Jo. Hele, já se ti zeptám, je něco v pornu, do čeho by si fakt nešla?
Je tam nějaká hranice? Jako teď jsem slyšela, že teda gangbang anal, ne? Dobře, ale něco prostě je třeba víc hardcore. No, jako nějakou hranici 100% mám. Jo, a to třeba, když mi nabízeli, ať natočím sex se psem. To ti nabízeli, tak. Výborně. A když mě to nabízeli, tak já nevím, to dlouho, možná to byl ten samej, no. Je to možný, ale to bych v životě neudělala, no, protože já miluji zvířata, mám doma dva pejsky, tři kočičky a rozhodně bych to neudělala. V žádném případě. Hele, tak to máme stejný, teda já už porno netočím dávno, 10 let, já už jsem pornoherečka v důchodu, ale dělám pořád aktový modeling, akty, sola a takhle. No ale přišla mi tahle nabídka teďka nedávno, ale co je zajímavé, že oni nabídli, přišla mi nabídka na psa a na koně. A za toho psa jako by zaplatili víc než za koně. jako nevím, tak no. To taky nevím. Jako to mi teda nasadili trošku. Jestli je to teda brouka do hlavy. Sledovanější, to nevím. Ne, fakt, jako prostě, ale to jen tak mezi náma, takže zvířata to ne, to v žádném případě je správný, tak by to asi mělo být a je to naprosto v pořádku, takže to je jediná jako hranice, která ti teďka napadla. Asi nejspíš, no. Je to fakt jenom, co mě teďka napadlo, jo. Když by si třeba řekla něco, tak tě řekla, tak jo, ne. Jasně. A hele, co třeba takový to na veřejnosti, ale jakože, nemyslím třeba sex, ale pozitivní třeba na veřejnosti, úplně na Václaváku, ne. Úplně, taky ne, že? Je to skrz to, protože také miluju děti a prostě nedovolila bych se to vůči těm dětem. Tak to je ale krásný postoj, to je jako klobouk dolů, Tera Link má srdce na pravém místě a má to v hlavě srovnaný. Ty jsi hrozně sympatická, ty nejsi vůbec nafoukaná. Je to možná i tím, že se snažím s lidmi z branže nějak nestýkat se. Nestýkáš se s lidmi z branže, myslíš, že by tě to jakoby deformovalo, pokazilo? To nevím, jestli bych se nechala, jo, to je věc druhá, jestli bych tomu prostě podlehla, ale já jsem fakt taková rodinej, fakt jako ten rodinej typ, že já prostě jedu do práce, z práce jedu domů, uklízím, uvařím, jedem s partnerem na výlet se zvířatama. Jakoby, že prostě ten život nějak neprožíváme jak ostatní mladí lidi. Jo, takže já to chápu asi tak, že ty vlastně jdeš do práce, cvak, jsem pornoherečka. Odcházíš z práce, cvak, jsem normální 19-letá holka. V podstatě skoro ještě pubertečka, ne, tak to už ty nejseš. To vidím, že ty máš rozum, ty už máš pubertu dávno zase. No, mě už puberta opustila už v 15 letech, no. Už v 15? Jak to, že tak brzo? Máte nějaký důvod? No, živila jsem se sama. Chodila jsem do práce, přestala jsem chodit do školy a bydlela jsem sama. Jo, a takže to bylo prostě, že si třeba makala někde v supermarketu nebo jak? Dělala jsem servírku. Servírku, no tak, ale to ještě ta lepší varianta. Určitě, jako lidi ze základní školou moc práci nemají a já jsem byla čerstvě z té základní školy a vzali mě na tu servírku. Jako nemůžu říct, že byla to restaurace, kde už od malinka jsme s tatínkem chodili. Jo, ale už to měl jiný majitel, takže nemůžu říct, jako, že by to bylo jako jo, tebe známe, pojď k nám dělat. Jo, to si myslím, že ne. No, my jsme to tady lehce naťukli, ale nedokončili jsme to. Kdy si myslíš, že skončíš? Když skončím, no, jako mám v plánu plus minus, je to orientační, tak jako ten rok, pak bychom si chtěli udělat to dítě. Jo, jo, jo. A pak jestli budu pokračovat, Bůh ví. Jo, jako že by ses ještě po dítěti vrátila, ha? Je to možný, nevím. Necháš to prostě osudu. Já si myslím, že tohle je tak specifická práce, že to člověka opravdu může přestat bavit ze dne na den.
a řekneš si, a já už to nechci dělat. Hlavně je to i fakt o tom zdraví, že třeba, když to řeknu, nějaká menší pohlavní choroba, nevím, dejme tomu třeba chlamydie, kapavka, tak už tak mi to prostě vadí, protože je to prostě zdraví, jo. Jakože ti vadí, i když o to zdraví. Vadí ti třeba dostat i menší pohlavní chorobu. A stalo se ti to? Jednou už jo, ale tak to se stane pomalu, když to řeknu každý. No jako jasný, no. A takže to ti vadí a bojíš se o zdraví prostě. Přesně tak, to je prostě i čas, kdy třeba jednou si řeknu, tyhle, aha, už dost a už nechci točit. No to je to určitě. A jak se díváš na to, když točí těhotný? Ještě jsem teda nic takových dlouho neviděla. No, jako já taky ne, protože na to nekoukám, ale vím, že se to taky dělá, jakoby, nebo dřív aspoň teda, no asi furt, jakoby prostě i nějaká těhotná byla žádaná. Co si o tom myslíš, že to těhotná? Co si já o tom myslím, nevím, jestli mi to přijde zodpovědný, každopádně je to každýho věc. Jo, každý má ty svý hranice, prostě pokud někdo řekne, jo, natočím to i těhotná, je to čistě jiný. No, ale tam zase jako máš nějakou tu menší pohlavní nemoc, která tobě neuškodí a je tam to dítě, který to může jako docela odskákat, jo, takže to není jenom za sebe, že? No, proto říkám, není to nějak extra zodpovědný, si myslím, ale jak už jsem řekla, je to každý věc. A vy, milí diváci, sledujete pořád Bravo Sexy, vysílá produkce Bravo Models Media SRO, sídlíme na krásném starém malebném Žižkově, jsme modelingová agentura, video fotoprodukce a děláme virtuální realitu, virtuální reality videa. Jsme na trhu 25 let, takže máme stabilní zázemí, jsme seriózní, spolehliví. Děvčata, nebojte se k nám přijít, podívat se tady, omrknout to nezávazně, zaregistrovat se a pak už se vám budou hrnout práce a nabídky dle těch vašich mezí, co děláte nebo neděláte. Takže softíky, hardcore, nebo jak bych to nazvala, no prostě cokoliv. Máme tady opravdu veškerý široký záběr. Krom toho děláme taky reklamní a hudební videa a reportáže a zakázkový natáčení. Prostě absolutně všechno. A máme taky svoji televizi. Tu najdete na www.bravomodels.tv. Koukala ses někdy? Ne. Nekoukala? Já bych tady řekla ne, ale sleduju vaše facebookové stránky a... Tak to je dobře, to děláš dobře, to jsme rádi a hlavně, že už seš tady. Já se ještě vrátím k té naší televizi www.bravomodels.tv. Tam vlastně běží překvapivě erotika. A erotika zdarma a bez cenzury, takže kdo to má rád, ať se určitě kouká. A ty, když s náma něco budeš točit, tak určitě budeš taky v naší televizi Bravo Models TV. Já se tě zeptám, máš aspoň nějaký domácí zvíře, jako je mnoho těch psíků a já nevím čeho všeho? Rozhodně nemám takový ty čivavé, takový ty malinký pejsky, já mám dva velký psy a mám tři kočky. Ty brďo, a to bydlíš jako v hradu, na hradě nebo? Přitočí normálně baráček ze zahradu. Máš baráček ze zahradu, tak to jo. Takže mě ještě řekni, jestli jezdíš taxíkama, nebo jestli taky dokážeš jet s MHDčkem. MHD, co to je? jako tramvaje, metro, jako autobusy třeba, trolejbusy, ty tady snad budou, ty tady snad ještě nejsou. MHD už nejezdím. Dobrých dva, tři roky. Jako občas, ještě teda jsem Takže chodíš pěšky, nebo jezdíš taxíkama? Ne, mám auto. Mám auto, mám řidičák. No tak bohužel se nedělám sama. No ví, to mě, a mě to fakt ani nenapadlo. Jako, ne, že by si působila, že bys ho nemohla mít, ale normálně mě to ani nedocvaklo, že vlastně ty máš řidičák. Autíčko, takže se vozíš sama.
tak to je úplně ideální. A no povídej. Nemohla bych být závislá na někom. Já už jenom to, že prostě když bych musela tím MHD, tak musím stávat dřív, jo. Dopravit se na tu zastávku. Jo, když třeba jsem potřebovala do obchodu, tak budit skrz to partnera třeba ponoční, jo. Prostě pojď, potřebuji nakoupit. Ne, jsem ráda zodpovědná sama na sebe, jakoby ne zodpovědná, to jsem řekla špatně. Soběstačná. Ano, prostě být závislá sama na sobě. Jasně, takže ty jsi takovej samorost, jo. A co tvoje rodina na to porno? Musíš mít nějakou rodinu. Skoro každý má. Mám rodinu. Sama od sebe jsem to řekla mý nevlastní mamce. Ta to vzala, ta řekla jako, hele, je to práce jako každá jiná. Prostě někdo to točit musí, protože plno lidí na to kouká a ten, kdo řekne, že ne, tak už je. Prostě minimálně na jedno video se podíval v životě. No, jako bývá to tak, že ty, co nejvíc jako to pomlouvají, tak... Ano, tak nejvíc koukají. Jo, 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 sami mají, jak se to říká, máslo na hlavě a tak podobně. Ano, přesně tak. A takže maminka říkala, nebo ne vlastně maminka, říkala jako, že v pohodě, podporuje mě, ne, že by jako mě podporovala jako, tak jo, pojď, já si nakoupím sexy prádlo, jako, jo, to ne, ale když mám nějaký problém, tak prostě se mnou to řeší a je mi oporou. Pak jsem to řekla tatínkovi, tatínkovi je to v celku jedno, protože není na tom dobře, jak zdravotně, tak finančně. Aha. Takže ho jakoby občas mu prostě půjčím nějaký peníze, takže tento ten je rád. No jasně, tak to se hodí potom, no. Taková dcera, která vydělává spousty peněz. A moje vlastní maminka, nemám vlastní maminku. Nemá vlastní maminku. Maminka vlastní to trošku, jo, chápu, že jí to asi trošku zranilo, že chtěla ze mě mít doktora, docenta, kandidáta věd, minimálně. Takže maminku to trošku zdrtilo a mám dva mladší brášky, takže který už taky vlastně nemám, protože maminka nám zakazuje se svídat. A to kvůli tomu pornu? Ano, nechci mi tam ani vidět. Aha, tak to je, ale tak nevidíš bráchy, ale třeba ani na sociálních sítích nejste v kontaktu, na Facebooku? No, oni jelikož mají 11 a 8 let minus, tak moc právě žena, protože maminka je taková přísná, takže ona stejně dává na telefon za špatnou známku a takový, takže oni by stejně ani nějak tu možnost spojit se se mnou neměli. Ale ne, já bych to viděla tak, že neboj se toho, oni jako porostou a udělají si na to vlastní názor a to bude všechno dobrý a vysledujete pořád Bravo Sexy se mnou Sarah Star s krásnou šikovnou pornoherečkou Terou Link. Vysílá společnost Bravo Models Media SRO, ze Žižkova vysíláme, jsme modelingová agentura, video fotoprodukce, děláme virtuální realitu a jsme na trhu 25 let. Takže to ty jsi byla ještě někde. To jsem byla možná plánovaná. Virtuální realitu jsi už točila? Točila. Mám za sebou plus minus 5 až 10 videí. Je to něco, co mě baví víc než normálně. Ještě víc než normálně. Ono tě to baví i normálně teda. Neděláš to jenom pro peníze, i tě ne, to baví. Ne, v žádném případě. Baví mě to 100%. Partner mi už tenkrát říkal, že jsem nymfomanka, takže mě to baví, ale upřímně zase baví mě to s tím člověkem, který mu mám cítit. Že no počkej, to je jako, tam přijde pornoherec, to mě zase neoblatneš, já vím, jak to je. To přijde pornoherec, to ani nevíš, jako s kým jdeš točit, to zjistíš až na té scénce, ne? Kolikrát. Většinou jo. No a tak jako to není třeba tvého srdce šampion, tak jako pak tě to nebaví, nebo tě to baví. Ne, takhle to zase nemůžu říct, je to takhle s těma pornohercama, je to, který, nevím,
Je pornoherec a je pornoherec, jo. Je pornoherec, který se s tebou baví, uvolní tě, prostě vybavuje se s tebou úplně v pohodě. Když to řeknu takový kamarád, jasný. Tak jsi s ním uvolněnější a potom tě to video prostě baví. Ale když to pak přijde nějaký pornoherec a jako takový, má, už od výrazu je takový zamotlej, no, zamotlej, stydlivej třeba, jak to ti vadí. Naštvaný nebo něco, tak uvolň se do toho, nejde to. Takže ne po každý. Ne po každý, no. Ale často, většinou, no tak, tak jako to je štěstí, ne? Točíš už v zahraničí, nebo se tam ještě nepropracovala k tomu? Točím v zahraničí, točila jsem v Budapešti, točila jsem teďka nedávno v Japonsku. Ty jsi byla v Japonsku točit? Byla jsem v Japonsku. Ty jo, tak jako o tom se mě za mých mladých let mohlo jenom zdá točit v Japonsku. Co v Japonsku si točila? Točila jsem normálně klasiku a oni jsou teda Japonci tak trošku jiný. Jim se líbí trošku něco jiného a to jsem třeba zjistila, že každý kluk, co přišel, tak měl černý tričko a černý trenky. Jakoby pornoherec na ano, scénu. Ano. Černý tričko, černý trenky. To je takovej stejnokroj. A točilo se to na černým plátně. Aha, takže v Japonsku to mají všechno naplánovaný, řád, jakoby, i v tom pornu tam mají teda ten řád, ano, jo? A právě, že oni to mají rádi tak, že když vyčnívá ta žena, proto mají vlastně černý plátno, černý tričko, černý trenky, aby splnuli s tím pozadím a vyčnívala jenom ta žena. Jo, a jinak jako žádná hrůza se tam nedělá. Jsou teda trošku víc na ten blowjob, handjob, než na ten sex. No, jo, fakt. Vlastně byla jsem tam 4 dny, natočila jsem foodjob, handjob, blowjob, bukake prostě na obličej. A to je to, co se jim líbí. Jo, a sex teda tam nefrčí v Japonsku. Měla jsem taky teda, byla to jedna velká scéna a jedna zároveň s tím bukakem, prostě byla tam asi 5-10 minut flex a pak jenom prostě to bukake. Takže, ale to je všechno, co já jsem tam měla, jako jo, jinak prostě většina byla prostě teda buď lesbická videa, a nebo právě tady ty. Hele, to je strašně zajímavý a mě zajímá, jaký mají teda ty pornoherci. Je pravda. V Japonsku teda. Národnost má trošku menší. Jo, je to menší. Není to, je to prostě, já nevím, rozhodně to nejsou český. Takže vlastně to, co se říká, je pravda. Ano, Japonci mají trošku menší, že? Ano. Píše nám tady Svata, jak dlouho, a já děkuji za dotaz a zdravím tě, Svato, ahoj. Znáš Svatu? Neznam. A ptala se. Ale už si poznám. No určitě, 100% mrkni pak na profil. Jak dlouho se dá podle tebe v erotice živit? A co by si chtěla dělat do budoucna? Děkujeme za dotaz. To je otázka. A vy se neváhejte ptát mezi tím, co si to tady teda rozmyslí. Vy se neváhejte ptát a ptejte se, máte jedinečnou šanci dovědět se všechno, co vám leží na srdci, co vám vrtá v hlavě, prostě máte tady profesionální pornoherečku, tak se ptejte. Takže ta odpověď. Jak dlouho a co by si chtěla dělat do budoucna? Jak dlouho se dá žít v erotice? To je hodně těžká otázka, myslím si, že je to hodně individuální otázka. Abych pravdu řekla, asi do té doby, než přestane být o tu danou herečku zájem. A to se myslím já. A pro mě individuální, nebo jako pro mě přesně ta otázka, tak já bych to chtěla dělat fakt do té doby, než budu mít to dítě a Bůh ví, jestli to budu chtít dělat i dál. A co bych chtěla dělat do budoucna?
Upřímně, válec na Bahamách. Válec na Bahamách, a to je slovo do pranice. To bych chtěla taky. A jako každý ráno sáhnout do kapsy a vytáhnout tučnou bankovku. Přesně. A to by bylo úplně úžasné. Ještě jakoby ten ubrousku prostři se. Ano, ano, ano. Takže sváta. Já nevím, jak bych to skloňovala. Když je to sváta, tak prostě nechám to bejt. Sváta, děkujeme za dotaz a zůstaň, ano, seš zřejmě muž, jak tak koukám, zůstaň nám dál věrný. Bude nějaký sváťa. No určitě, že? Nabízí se to, zůstaň nám věrný, koukej na nás dál, neváhej se ptát cokoliv a vy všichni ostatní taky se ptejte. A důležitá věc, mezi váma je spousta zajímavých lidí, co dělá spoustu zajímavých věcí a my bychom byli rádi, kdybyste se nám přihlásili, jako tady Tera, ta se přihlásila sama. Což je velmi dobře, vy můžete taky, pokud máte cokoliv zajímavého, co nám chcete říct, budete srdečně vítáni. A já než zapomenu, tak jelikož byl ten Mikuláš v úterý a my jsme nevysílali, tak opožděně čokoládička na nervíky. Děkuji. Pro tebe. Děkuji. Nemáš vůbec zač. To se bude hodit. Já jsem se dneska vystylovala jakoby do čertice. A jakoby ty rohy, hele, kdyby mi ty rohy nějak padaly, dej vědět, kdyby byly napřivo, no. Hele, gangbang, z kolika nejvíc? Co jsem měla? Jo, až se s těma pěti, no. Rozumím. Gangbang z pěti? To není žádný gangbang ještě. To musí být aspoň tak 70, 80, 100. No a to přijde, nebo to bude, za to jsou dobrý peníze. No a teď nechám tady slovo pro hosta, prostor pro tebe. Je něco, na co jsem se tě nezeptala a ty bys si chtěla něco prostě říct? Sdělit světu, národu? Jako určitě bych chtěla říct jednu věc a to, kdo chce. Kdo aspoň trošku chce být s pornoherečkou a bojí se toho, co na to bude říkat okolní svět, nebojte se toho. Ten, kdo to pomlouvá, jak už jsme tady řekli, tak na to nejvíc kouká. A jestli máte dobrý kamarády kolem sebe, tak to vezmu takovou lékařstvou. Rozumím si toho, nebojte. Výborně, věřte Teře a nebojte se toho. A přijďte k nám do agentury Bravo Models Media SRO, sídlíme na Žižkově. Přesný kontaktní informace najdete na stránkách www.bravo-models.com. Já už se tady musím smát a nebudu tě díl zdržovat. Děkuji ti strašně moc, že jsi přišla. Já taky děkuji. A měj se krásně a hodně štěstí. Ahoj. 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 Ahoj.